Krásný večer z města Kolonia. Galicijská metropole na březí Biskajského zálivu v Atlantském oceánu. To, co vidíte za mnou, je přímo obrazený střelky kompasu. Je to asi tak, že my jsme doputovali severní cestou Pyrenejským poloostrovem na jeho západní pobřeží až na vrchol. Dál už se nedostaneme, protože dál na sever už to prostě nejde, protože Biskajský záliv a můžete být odpovědný. Tím pádem to stočíme a zavíme na východ a pojedeme na Oviedo, což je metropole Asturie, jedna z historických zemí a španělskou zemí. Na to je, proč jsme sem přišli, jde se podívat. Je Herkulova věž. Herkulova věž je nejstarší činný maják v celé Evropě. Vytvořili ho Římané. Sloužil v římské provincii Hispánie pro navigaci lodí plujících z provincie Británie. Ve novověku, na pomocí středověku a novověku byl natolik schátraný, že portugalští, britští, francouzští a holandští námořníci se složili a zaplatili jeho rekonstrukci. Takže díky tomu se dnes